Čau. Čau. Koukneme se v rychlosti na novinku od Nefu, co jsme dneska dostali. Jsou to sluneční brýle, vlastně úplně první sluneční brýle na snapback.cz. Je to takový ten Ray-Banovský, Wayfarerovský design. Jsou tam matné barvy, lesklé barvy. Někde je i potisk. Je to je tady. Velká skyline města. Vypadá to zhruba na hlavě takhle. ke každému dejlím je tady ten pitlíček z mikrovláka, na kterým to můžete vždycky si vyleštit, až to zamastíte. Skvělý. Nejlepší je tam ten zvuk té sekačky, co tam je slyšet. Zahrát se kvě trávu. No a máme jak veselý barvy, tak potom takovýhle jakože tmavý. Co k tomu ještě říct? Na e-shop to jde rychle, za chvíli je to nafocený, ceny nevím, jaký budou. 690 nebo 690? 690, nejsou to žádný drahý Ray-Bany. A tak no, jo, a dneska jsme updateli web, jsou tam nějaký nový platby, je tam možnost odloženého doručení v košíku, takže takový to, když vám za týden přijdou prachy, tak to si tam můžete naklikat a nemusíte nám psát. No to stejně nefunguje. Uvidíme, jestli to funguje. A čau. Dík, čau.